Anastasia Vyštalová je opět mistryní České republiky. Je už to splněný takové povinnosti? Spíš je to obrovská radost, že se nám po roce podařilo opět obhájit a velice mě těší, že ty výsledky vlastně každým dnem šly nahoru a nahoru. Je to pro mě taková dobrá generálka před mistrovstvím Evropy ve Švédsku. A neberete to už jako samozřejmost, že na domácím mistrovství musíte vyhrát? Ne, neberu, naopak se snažím zajet co nejlépe. Vím, že se zlepšují všichni, takže se snažím také zlepšovat a neusnout na vavřínech. A samozřejmě vítězství opravdu velice potěší. Vyšlo zde na Panské Líše úplně všechno podle představ, nebo přeci jenom se něco nepovedlo? Já si myslím, že vyšlo všechno podle představ. Mám z toho obrovskou radost, protože jsem měla z koníka den ode dne lepší a lepší pocit. S jakými cíly tedy pojedete na mistrovství Evropy? Budu se snažit zajet co nejlepší úlohu, tak aby byla já i celý můj tým spokojený a uvidíme, jak se to povede. Tak budem držet palce. Děkuji moc krát.